strašně teď chlapiči. PKV 14 do PKV 100, požár by se měl šířit do štítu domu a údajně by v domě měli být nějaký lidi. PKV 100, lidi skáčou s bokem z baráku, je tady nepřehledná situace. Záchranka, policie na místě, potřebují výškovou techniku a další síly a prostředky, vypadá to, že hoří celý vrchní patro. PKV 100 zatím dva zraněný, nadýchaný, intoxikace kouřem, peč, záchranky. Tak já vezmu do 501, zastavili jsme šíření střešní konstrukci pomocí kobry. Teď chceme otevírat konstrukci střechy, vypadá se, že je to v té konstrukci. Třetí proud v ruce.